Tak to jestli dá. To je vůl. Akorát, to není natočený. No, to je škoda, jo. Protože jsem to měl někde dal staty. Já vím, no. Já jsem ho nechal... Magor. To asi o ničem. Můžu projet rovně, vole. Vyřaď zadní náhon. Taky jsme vyjedu. Nebyl. Tak kde je něco, co nepřejedu? Já tě klacku tam, vole. Ty jsi mě obšlouchl bahnem. Zase? To já dělám vše. To, vole, to není nic. Jdem najít výzvu, hele, to je výzva. No kdyby to... Bohužel ten foťák neukáže to, co opravdu je. No, co ano. Točíš to, jo? Bliká ti tam čas. 24, 23. Tady na to, jak jsem nahrnul ty klacky, vole. Namotaný, na kardanku. Točí to? Ano. Nesmí vidět moje žena. Váze.
Magor, Magor. Moje srdce. Opravdu nejde vidět ten terén, ale... Co to spraví? Tady máme Jirku vybírala a tady je Robin. Dva šilenci. Jezdí jim to krásně. Takhle se huntujou auta. Kola se protáčejí. Všecko v pohodě. Musím za nima, ať se mi neztratí z dohledu. Jsou na mě moc rychlí. Dva nadšenci. Jeden z Moravy a druhý ze Šumavy. Už se mi ztratili z dohledu. Já budu muset jít výš. No jasně, Robin. Už ho je slyšet. Tak a ukažte, co ve vás je. Prostě nemá. Jiří a Robin. Trošičku si zahrabeme a konec. Takhle se orá. Nová doba. A je pooráno. Tak, Jirka na řadě. Vidíte ten rozdíl? Doufám, že mě nepřejedou.
Prej už to nebude trápit, takže vypadá to, že je konec. Dojezd.